Vážené posluchačstvo a diváctvo, mně se podařilo dostat do těchto prostor tak plachého člověka, jakým je spisovatel Jáchym Topol. To je vzácná chvíle. Ten se totiž jen tak běžně na veřejnosti neukazuje a nemluví do větru. Já v podstatě... Mně se ho podařilo však nalákat na něco, čemu jen tak neodolá, totiž na to, že se budeme bavit o něčem, o čem vím, že Jáchym celoživotně miluje. O Indiánech. No, je to haslíbe, víš, použiju německý slovo, ano, taková ano. Jako ale já bych chtěl ještě říct, že speciálně se nebudeme bavit o Indiánech, těch, kterým si věnoval kus života, či Indiánech severoamerických, ale o Indiánech střední Evropy. Střední Evropy, to je výborný. Střední Ameriky, čili Mezoameriky, protože Jáchym byl na konci roku na několik týdnů v Mexiku. Je to pravda. Je to pravda. A moje první otázka je... Je to pravda. Je to úplná pravda. To byla výzkumná cesta. Ale já jsem se tam, Jirko, dostal vlastně ne jako by prostě zběhlý student etnografie. A dostal jsem se na neuvěřitelnou událost, což byl obrovský literární festival a samozřejmě knižní veletrh, největší v hispánsky, ve španělsky mluvících zemích, to znamená asi největší na světě, který se odehrával v druhém městě Mexika, druhém hlavním městě Mexika, Guadalajara. A já samozřejmě první, co musím říct, že neumím mexicky, neumím španělsky, takže všechny ty slova vyslovuju svou skomolenou středoevropštinou. Mm-hmm. Ale Guadalajara je prostě druhý největší město v Mexiku. Leží asi 500 kilometrů od hlavního města a je to místo úplně strhující. Je to jedno z těch měst, který mají ten starý španělský střed. Ano. To znamená, mají katedrálu, mají kostely, mají hospody, mají starodávné ulice z toho 16. století, kdy tam první konkvistadoři vtrhli bořit a tak pak jako stavět na tom, co rozprášili a co rozdrtili. A jinak je to samozřejmě město jako všude v Mexiku obklopený tou obrovskou aglomerací auto na auto, ulice na ulici, kde se vlastně nedá chodit, kde panuje pro středoevropana ta obrovská změť a ta výbušná pouliční směsice života a něčeho, kam my nedohlídnem. Je to ten mexický zmatek, ten středoamerický, teda Mexiko leží v Severní Americe hlavně, ale myslím si, že Mexiko je turistama oblíbený, ale lidi jezdí hlavně na Yucatán, na ty nejklidnější místa, ale pobyt v mexickém velkoměstě je strhující a záludnej a nebezpečný. Na tom knižním festivalu bylo, já nevím, kolik, jestli 70 nebo 100 spisovatelek a spisovatelů z celého světa. Já jsem byl teda účastníkem té české výpravy, kterou zařídilo České literární centrum. Byla tam třeba Markéta Pilátová, Jitka Srbová, Silva Fischerová a vlastně jsme se tam jakoby stýkali a potýkali s tím obecenstvem. Hmm. Já jsem měl to štěstí, že mi španělsky vyšly 3 romány. Bylo pro mě úplně závratný, že jsem se zúčastnil každý den jednoho panelu a to jednou jako periodista, to znamená novinář, po druhý jako ten romancier, co píše ty romány a třetí byl salon poezie, kde jsem teda díky kamarádovi překladateli, kterým je Kepa Uherte, četl svoje dávné básně věnované i Mexiku, který vyšly kdysi dávno jen v samizdatu, který jsem psal někdy v 17 letech, protože je spousta lidí, který uhrane nějaká zem. A mě kdysi dávno vlastně uhranilo Mexiko. A je to samozřejmě kvůli té spletitý, dobrodružný a krvavý historii, o který doufám, že se tady trochu budeme bavit. Právě. Ale ty jsi tam, pokud vím, byl poprvé, ne? V Mexiku. Já jsem byl v Mexiku poprvé. Já jsem se už předtím dostal do Panamy se svou snoubenkou. Bárou jsme vylezli na vulkán Barú, což je nejvyšší hora Panamy a zažil jsem to, co jsem vždycky chtěl zažít, jenom takový ochutnání pralesa, teda skutečně tý neprostupný mangrovníkový bažinatý džungle s krokodýlama, kdy tě jakoby fascinuje ta věc, že když začne noc, tak ty nevidíš na centimetr, protože to stromový je tak neprostupný, že tam nepronikne sluneční paprsek a myslím si, že tím jsem svůj pobyt v pralesích ukončil. Tohletou ochotnávkou.
Výborně. Ty se zmínil o tom, že tedy nás, že tě lákala, nebo že si vlastně ty jsi tam nepřijel přece jako do země, kterou si, ke které si neměl žádný vztah, ty jsi měl nějaký už teoretickou, teoretický školení, který si sám připravil, že jo? Dlouholetou četbou. Jako celoživotní školení si připravil většinou sám pomocí odborných publikací. A patřím k těm, kteří jsou fascinovaní tak jako ale ostražitě a s odstupem těmi dávnými říšemi, jako byly Májové, jako byly Aztékové. A ty rozdíly mezi něma byly obrovský, jo. Když to řeknu nějak úplně polopatě, a já jsem ti vděčný, Jirko, že o tom můžu mluvit, tak ty první města májské civilizace vznikaly vlastně v době, kdy byl Řím, kdy panoval Řím, kdy Řím byl tím velkým městem. Ale ty aztécké města, to, teda to základní město, ten Tenochtitlán, ten vznikl vlastně v době, kdy, dejme tomu, teda v té Itálii vrcholila renesance. Takže takovýhle mezi nimi byl obrovský odstup. Nicméně ta říše Aztéků byla vyvrácená teda mohutným údorem v roce 1521, zatímco ty, a byla zničená, protože to byla centralizovaná říše, která měla jednoho panovníka, byla to teokracie, tak vlastně jí stačilo rozdrtit tím jedným strašným úderem. Zatímco ta říše Májů, která je trošku dál, která je na Jukatánu a v Jižní Americe, v Guatemále, Hondurasu a tak dál, tak ta se vlastně potýkala s těma Evropanama až někdy do půlky 18. století. Je to kvůli tomu, že ty Májové, ale zastav mě normálně, je to kvůli tomu, že ty Májové neměli vlastně jedno ústřední místo, jeden ten kapitál, jedno to hlavní město, ale byly to rozdrobený městský státečky. Jo. Rozdíly mezi těma, kmenama, mezi těma národama byly podobný jako mezi, já nevím, Čechama a Holanďanama. Jo. Takže já, když jsem přijel do té Guadalajary, tak tam po Aztécích není ani vidu. Je to asi jako kdyby někdo ve střední Americe miloval Holanďany a přijel do Prahy a hledal ty větrný mlýny. Jo. Takže tam, kde jsem já byl, tam nebyly Aztékové, tam vlastně podnikali výpravy a chtěli tu říši Tarasků, nebo jak se to správně říká, vyvrátit. Tyhle ty Taraskové zmasakrovali pár jejich výprav a vlastně dobytí toho území, kde jsem byl já, překazila jako konkvista. Můžeme se bavit o konkvistu, protože to je věc, která, já když jsem někdy ve 13 letech četl knihu Dobyvatel od Ivana Olbrachta, což byla, jak jsme se už o tom bavili, prostě taková základní věc, která nás nakopla. A potom jsme potom jsme si přečetli Prescott a dobytí Mexika, a potom možná i další věci, a potom se nám dostá do ruky výbor z té aztécké poezie, Sláva pát, Tenochtitlánu a tak dál. Tak vlastně to máme, to máš podobný, to máme, to já mám podobný, ovšem ne do takové jaksi šíře, ale přesto mě na tom vždycky fascinovalo, že což, on to nebyl tak mohutný úder toho Cortéze, to byl spíš vychytralý úder. To šlo o to, že to bylo pár desítek, pár stovek mužů, kteří prostě se vylodí někde na pobřeží a jdou dobít mohutnou říši, o které zjistí svojí vychytralostí, že ta říše je na velmi vratkých základech, že jo? Ta aztécká je sice fascinující, je nějakým způsobem stavěná jako dokonalý organismus, do kterého ovšem stačí takhle trochu, trochu strčit a ona se zhroutí. No já si myslím, že tam jako k těm zdrojům, který ty si jmenoval, bych okamžitě přidal dvě, které jsou prostě povinnou četbou, nejen pro zájemce o starý indiánský říši a konkvistu. A například Bernal Díaz del Castillo. To je pravdivá historie dobývání Mexika. To je dvoudílná, dva takhle tlustý díly, válečná reportáž, naprosto strhující. Ano, to je psaná asi 50 let po dobytí Mexika. Po dobytí to je Mexika. Někdy, ten Bernal Díaz, to byl 24-letý kluk, vlastně jako mladý chlap, který se účastnil pod vedením Cortéze, vlastně té konkvisty, a tu knížku napsal jako 85-letý chlap, teda starý, a vlastně v době, kdy z těch původních zhruba 500 válečníků španělských jich bylo naživu asi 5.
A je to opravdu naprosto čtivý, úžasný. Je to reportáž, je to prostě reportáž člověka, který byl vždycky v první línii, patřil k těm kořistníkům a prostě zabijákům, ale byl to taky obrovský člověk s obrovským vhledem. My prostě vidíme vlastně očima toho španělského bojovníka se před náma rozprostírá to Mexiko jako něco úžasného. To bylo skutečně setkání dvou civilizací, když ty lidi se poprvé potkali a tohle to platilo i pro setkání třeba se severoamerickýma indiánama, tak pochybovali o tom, že ti druzí jsou vlastně lidé. Ano. A ta druhá naprosto nezbytná kniha, tu napsal Hernán Cortés. Ano. A jsou to dopisy španělskému císaři. Jsou dopisy spíš než kniha, že? On to psal jako dopisy. Jo, to psal jako dopisy, ale my vidíme tu úžasnou věc, že tady ten Hernán Cortés, nejenže to byl teda ten člověk, který se jakoby narodil s mečem v ruce a byl to přes všecko, co vlastně my dneska si myslíme, nehledě teda na morálku té věci, tak to byl zřejmě neuvěřitelně chytrej strateg a neuvěřitelně statečný člověk. On byl student Salmance, že? Měli ty pancíře, smrt byla za každým rohem, ale zároveň to byl neuvěřitelně schopný literát. Ano. A my když opravdu čteme od Hernána Cortéze věty, poznali neznámé věci, svýma očima je vidíme, nemůžeme je však rozumem pochopit. Hmm. Že teda ti Španělé v tom roce 1520-1521 vkročili do říše, která je šokovala svou nesmírnou civilizací, svojí vyspělostí. Že to město Tenochtitlán, který oni pak zdrtili, mělo asi 100 000 obyvatel, bylo postavené na jezeře, byl tam neuvěřitelný systém kanálů, zavlažování. Ty lidi, ti Aztékové, jak byli odění, jakou měli kulturu, včetně hygieny třeba, jaký byly jejich roucha, jaký oni stavěli pyramidy, chrámy, to všechno bylo neuvěřitelný úder. Zároveň tihleti drsní dobyvatelé, tihleti válečníci byli ale sami kruťáci, ale byli šokovaní vlastně těma podmínkama, tou neuvěřitelnou státem, indiánským státem, diktovanou krutostí. Ano. Ty lidský oběti, ano. To skutečně bylo tak, že k nějakým významným příležitostem bylo obětováno 10 000 lidí, ano, 20 000 lidí. Ano. A dvě věci, proč ta říše se zhroutila. Ta první vyplývá vlastně z toho, že ti Aztékové, který ta jejich říše prostě vzkvétala ve 14. století, oni měli málo času, tak oni vlastně žili z toho, že zničili a rozdrtili všechny ty ostatní. Jejich civilizace mohla někomu připadat jako úchvatná, ale byla založena na ničení těch druhých. Takže první, co těm Španělům se povedlo, že vlastně k těm 500 ozbrojenců ze Španělska se přidávaly indiánské armády, které měly 10 000 mužů odhodlaných ty Aztéky zničit a zdrtit. A ten Cortés tady popisuje takový situace, když pak dobývají ten Tenochtitlan, jak ti ostatní indiáni, ta součást toho španělského vojska, ty Aztéky nemilosrdně zabíjej, ale chytaj a jeď pojídaj a mají z toho obrovskou radost. To byla první věc, ta říše se zhroutila, protože byla založena na násilí. A ta druhá věc je, že toho se dotknul, to byla vlastně ta psychologie, ta inteligence těch Španělů, protože Španělé na rozdíl od těch Indiánů, Amerika byla objevená 1492, myslím. A vlastně ti Španělé měli zažitý kontakt s jiností. Oni znali africký kmeny, oni znali, předtím už vyvraždili Kubu, znali severoamerický indiány, věděli, že existuje něco jiného, než jsou oni. Že existuje jiný systém, jiný náboženský systém. Šli do něčeho, co je tolik nešokovalo. A ještě ti ale musím říct svoj indiánský... Potom je vynikající kniha, tu přece znáš, Smetana Todorova, Dobytí Ameriky, to byl francouzský strukturalista bulharského původu. A ta kniha je detailním popisem toho, o čem mluvíš. Je to semantika toho vítězství, čili prostě ten rozdíl mezi tím dokonalým systémem, ale dokonale nehybným a dokonale jakoby uzavřeným systémem aztécké civilizace a tím,
tím španělským nebo evropským způsobem, kdy neustále se mění jejich taktika a přizpůsobuje se tomu, co vlastně, o co vlastně jde. Když prostě ten základní známý příklad je toho, když prostě oni zjistí Hernando Cortés, jakože, že vlastně Indiáni pravděpodobně očekávají příchod prostě jakéhosi nového božstva. Ti Indiáni byli připraveni na to, že přijde že někdo, přijde kdo je katl, pokoří. Kdo pokoří je prostě a najednou viděl, že to je on. A oni najednou prostě Španělé si řekli, aha, tak na toho můžeme využít a začali předstírat, že to jsou oni. Že jo. Quetzal katl, či opezený had, měl přijít a měl být to byl bledý fousatý bůh. Jo. A takže když prostě Španělé najednou slyšeli, že tady tohleto, tato představa prostě v těch Cortés se jim dosadil do té rovnice. Ano, a, takže, a ještě, když jsme zmínili ten náboženský aspekt, teda to náboženství Aztéků bylo založené na tom, že každý 52 let končí svět a Aztékové vlastně každých 52 let ten cyklus, kdy očekávali, jestli znovu vyjde slunce a jestli znova svět bude v pohybu, vlastně 5 dní ničili všechno, jako téměř, co měli, zabíjeli otroky, ničili domácí zařízení, děti museli celou noc chodit, aby se nezměnili v krysy a pak znova vyšlo slunce. Ale to slunce Aztékům připadalo logický, že musí krmit, že musí ho popohánět v tom oběhu. A jediný adekvátní, co ten bůh slunce, ten Huazopočtli, potřeboval, byl lidský srdce. By to ten uzavřený systém, o kterým si mluvil. Srdce je orgán, kterým žije člověk. Slunce je cosi, co vyživuje planetu, jejich svět a oni ho musí krmit. A myslím si, že jsem přesvědčen i jiný autority s brilantnějšíma mozkama, než je ten můj, že ta válečnická strategie těch Aztéků jim strašně nepomohla, protože pro ně nebylo významné ty nepřátelé pobít. To byla chyba. Pro ně bylo důležité ty nepřátelé chytit a obětovat. Když to Španělé měli ten evropský způsob válčení, udeřbej, zabij, znič, vyhraj. No a zatímco teda ty indiánský válečníci se snažili vlastně polonazí chytit toho muže na koni, který byl jako tank, že byl obrněný, měl dokonalý meč, dokonalou strategii, prostě sekal, bodal, takže tam vyřídil těch Indiánů 30. Tohle byla jedna z věcí, kdy se jim jaksi vymstilo to obětování. A další nesmírně důležitý aspekt psychologický, který přiřazuju k tomu, co jsi říkal, co popisuje třeba Todorov, že očekávali to pokoření, je, že ty Španělé nejenže věděli, že existuje jinost, ale Cortés se velice rychle opatřil ten základní klíč k té indiánské civilizaci, a to byl jazyk. On měl dva lidi. Jedním z nich byl španělský řeholník Geronimo a druhý významný člověk byla Malinche, neboli Doña Marina. To byla indiánka, indiánská, řekněme, princezna, která upadla do otroctví, byla darovali nějaký indiánský náčelníci Cortézovi a Cortés velice rychle zjistil nejenže krásná, inteligentní, ale že je prostě vrcholně schopná mu radit. A ona a tady ten řeholník Geronimo Aquilier mu pomáhali s tlumočením. Já to musím říct, že je to fascinující. Tady ten Geronimo se plavil s Panami jako řeholník, jeho loď ztroskotala, zajali ho Májové. Naučil se jejich jazyk. Tahle ta Malinche nejenže rozuměla jazyku Májů, ale rozuměla jazyku Nahuatl, což byl jazyk, kterým se dorozumívali Aztékové. Takže ten Cortés měl obrovskou výhodu, že rozuměl tomu, co si mezi sebou ty Indiáni vlastně říkají. Ten Geronimo a Malinche mu vysvětlili veškerý pohyby tam společenský a náboženský a dali mu vlastně klíč ke zničení těch Indiánů. Tam pak je ta zvláštní postava Montezumy, o kterém se taky můžeme bavit. Velice rozporuplná postava toho nejvyššího indiánského šéfa, toho vůdce té teokracie, který vlastně Cortézovi nějak podlehl. Zřejmě psychicky stal se vlastně jako by jeho loutkou. No on žil v tom mýtickém čase toho příchodu toho božstva. A první setkání přece s Cortézem je, kdy mu
Montezuma, nebo Moctezuma, teď se taky říká, jako Montezuma, mu vyšel stříc a v podstatě ho mu říká, ty jsi přišel, nyní je tvé místo v paláci, vem si můj palác. A v podstatě, jakoby, a Španělé to zírají, podíví se tomu prostě, z čeho to plyne. A je to prostě v rámci toho, toho mýtu, to teprve zjišťují, že to dává jakousi logiku, které oni potom využijí. A Moctezuma, který zároveň prostě vedl, to je zajímavé, to je postava fascinující v tom, že jakoby odevzdává dobrovolně tu moc. Zřejmě to nebyl, ale zároveň žádný extra dobrák, protože do té doby vedl tu svoji teokracii nesmírně krutě, kdo se na něho podíval, tak byl popravený, nebo respektive byl obětovaný. Byl to prostě živý bůh, jemuž denně měnili roucha, jakákoliv nádoba, z jaké se napil, byť byla z ryzího zlata, byla zničena, všichni mu prostě podléhali, ale stala se ta zvláštní věc, že on jako úplně původně toho Cortéze chtěl nechat zabít, zabil nějaký jeho vojáky, ale prostě měl pocit, že pokud toho Cortéze zahrne zlatem, tak Cortéze se spokojí s tím, co dostane a odjede domů. Je zase ten obrovský rozpor toho myšlení, že samozřejmě to evropské myšlení bylo kořistné, nebo je kořistné, jsme takový, byli jsme takový. A čím víc Cortéze dostával od Montezumy pokladů a tak dál, tak tím šel nenasytně dál. V určité fázi vlastně ti indiánští pohlaváři toho, nebo možná to nebyli pohlaváři, ale obyčejní vojáci, obyčejní lidi toho Montezumu zabili. Že už nesnesli tohle pokoření. Ano. No, tam ještě možná ono bylo setkání skutečně dvou rovnocenných civilizací ve smyslu třeba technickým nebo civilizačních vymožeností, no a pak možná by se dalo říct, že v některých ohledech právě kanalizace, hygiena, takový ty věci, spíš se zapodobalo buď možná starému Egyptu nebo starému Římu. V tomhle měli určitě navrh v systému zavlažování. Nicméně to právě jo, ale neměli kolo. A neměli kolo, neměli kovy. Neměli zbraně, jako já jsem dovez kázat. Ano. Toto je obsidián. Ano. To je velice důležitá věc, to je sopečný kámen. A já jsem byl například, myslím, že každý zná slovo tekila. Jasně. Slovo tekila je původně, je to jméno sopky. Ano. Ta sopka vyvřela před nějakými 200 tisíci lety a vychrlila obrovské množství, asi nepopsatelné množství minerálů a všeho tohohle. Nejsem geolog, takže to nedokážu říct. Nicméně v okolí tekily roste agáve, která dává údajně tu nejlepší tekilu. Jo. Já když jsem měl své básnické vystoupení na salonu poezie, tak ještě musím se k tomu zmínit, že to, jak si financoval jeden z místních výrobců tekily. A tekila na tom mém čtení byla zadarmo. Já jsem byl ve svém abstinenčním období, takže jsem s láskou během toho, když jsem četl své básně, pak s překladem, sledoval, jak obecenstvo si přihybá tekily, včetně mojí dcery Josefíny a včetně ušlechtilých dam zájemkyň o poezii. Pak když měli sobě tři tekily, tak se jim moje undergroundová poezie z dávných dob ohromně líbila. Nicméně vrátím se k obsidiánu. Aztékové samozřejmě neměli kov. Jejich zbraně byly buď nějaké pazourkové, anebo to byly z obsidiánový meče, obsidiánový dýky, který byly nesmírně ostrý, nicméně proti pancířům a mečům neobstály. A tady to je replika obětního nože, kterým teda ti aztéčtí kněží vyrvávali srdce těm obětem. To jsem ti dovedl ukázat a taky divákům Mecha, podobně jako tady ty dvě lepky. A to už je pozdní věc. Výroba. Já jsem sám byl překvapen, jak mi trvalo, než jsem je jako sehnal v nějakým maličkatým obchůdku. A vlastně to prosycení jaksi smrtí, to určitý zahrnutí z přítomnosti smrti do života, až uctívání smrti, to je v Mexiku doteď. Já jsem v té Guadalajare. To je synkreze křesťanství s těma pravděpodobně původníma kultama. Určitě. A která právě vydá jako takovou zvláštní věc právě ten kult smrti, že jo? To slavení dušiček, to, co je teď tak populární v populární kultuře, jo? Určitě je to terapeutický, že jo? Smrti se nebojí. Tohle je La Santa Muerte de Guadalajara, to si vyžádal
Viktor Stojlov, nakladatelství Tors, tak jsem mu to dovez jako dáreček. Moc hezký. A popravdě řečeno, když kráčím vlastně tím městem a z každého pátého okna se na mě šklebí lepka, tak ze začátku to na mě působí jako ukazující folklor, ale časem začnu myslet na to, že vlastně v té Guadalajara se v moderní době stala taková věc, jo, v Mexiku dnes je válka oficiálně vyhlášená státem proti drogovým kartelům. A my, vlastně, když se do toho zaboříš, když se o tom čteš a zjistíš, že od toho roku, dejme tomu 2008-2010, má tato válka zhruba 150 tisíc mrtvých a že ty kartely, například tam, kde jsem byl já, ten Sinaloa kalter, kartel válčí s těmi ostatními a jsou tam úplný oblasti, kde vlastně ty drogový klany jakoby vládnou, kdy na každý pátý ulici máš kulomet a jako zbrojenou hlídku, tak si říkáš, ta smrt je opravdu všudy přítomná. A teď jsem četl, že v Ekvádoru vypuklo něco podobného jako válka proti těm gangům. Ty gangy, které ovládají Salvador, které jsou v Hondurasu, které jsou v Guatemala, které jsou v Mexiku, jsou strašlivě tvrdý. Jsou tam gangy, které jsou vyloženě inklinují k něčemu, jako je satanismus. Jo. Prostě jsou to strašlivě temný věci a ty máš pocit, že někde to krvavý podloží těch indiánských říší, protože ti Májové, kteří byli vždycky považováni za takový největší intelektuály, tak ti také měli lidské oběti, taky tu svoji říši udržovali bezvěznou krutostí, tak máš až pocit, a já jsem tam byl na salonu poezie a můžu mluvit nevědecky, že až jak se mysticky ta smrt a určitá krutost tam je vlastně přítomná do posud. A ti šéfové těch kartelů se chovají jako dávný archaický vůdci a náčelníci takhle vládnou krutě, nicméně vydělávají některý týdně, dejme tomu, 600 milionů dolarů. A pak se to teda prostě roztáčí, ten drogový biznis. I když se říkám, přece jenom ta aztécká mytologie s těmi lidskými oběťmi, tak to, já nevím, to, jestli ta je zajímavá, nebo zajímavá, ta je fascinující tím, že působila, že to nebyl kriminální systém přece. To byl systém nějaké velmi tedy vypjaté eschatologické představy, že bez toho zanikne svět, že přece jako lidský oběti, samozřejmě na to jsou dva pohledy. Jeden je ten, že to byla prostě vychytralost, protože udržovali zkrátka jako tu, ty zatročený kmeny v neustálém stavu děsu a tak dále. Ale potom je ta věc prostě pravděpodobně upřímné víry, že kdyby prostě nebyli obětováni, takže tak slunce vyhasne, nebo Bůh Tlaloc přestane skrápět Mexiko vláhou, protože to byl Bůh deště, že jo. Tady byl taky příšerný, tady pokud by, tak taky prostě se mu obětovali snad děti a takovýhle věci. A další, nebo takový ty mimořádně teda příšerný božstva, které potřebovali se oblíkat do lidské kůže, stahovali ty lidi. A já si pamatuju, když jsem se kdysi seznal básníka Ivana Slavíka, který ho taky znáš, který překládal právě, sice překládal ze španělštiny, tu aztéckou poezii a vydal to v té knize Sláva a pád Tenochtitlánu. A to byl křesťanský básník. A ten říkal, ne, to byla v nějaké podobě, to byla fascinující a jaksi zcela, to byla víra, která pro mě měla mnohem větší význam než současná bezduchá ateistická civilizace, protože to byly lidi napojení na nějakou metafyziku. A já jsem říkal, no to byla metafyzika smrti, to byla metafyzika vraždění. A on říkal, přesto je to ušlechtilejší, nebo jako já si toho vážím víc, než to, co je teď. Jo? To já, byl samozřejmě zvláštní pohled. Já se k tomuhle stavím vlastně jako ke vší úctě, se vší úctou básníkovi, jako k esoterismu. Vlastně nedokážem si představit, jaký to bylo stanout tváří v tvář tomu obětnímu noži. Ano. A tam nebylo jenom to, že jim vyrvalo srdce, tam existoval obrovský systém, celá škála mučení a sebetrýznění a ti kněží se zraňovali a řezali a genitálie si napichovali a vyřezávali si kousky jazyků a uši si řezali. A existuje fantastická kniha, kterou napsala se dvěma kolegyněmi, česká etnoložka, amerikanistka Markéta Křížová. Ta kniha se jmenuje Krvavé
bojové rituály střední a jižní Ameriky, zabývá se teda máje, zabývá se Aztéky, Olméky a psala to se dvěma kolegyněmi v tom úvodu, píšou, že jsou ženy, mají děti a že psát některé kapitoly pro ně bylo až trýznivé, protože my neznáme tyhle ty lidské oběti v takovémhle množství nikde jinde. Evropani neměli lidské oběti takovýhle. Neexistovaly nikde než u Aztéků trýznění, obětování dětí. To je něco, s čím se jakoby nedokážu si představit, že něco takového lze přijmout. Dokonce vidím to očima Bernala Diaze nebo jiných konkvistadorů, který našli ty oběti, který viděli ty držáky na lebky, kde těch lebek bylo 700 a říkali si, tohle je ďábelský, tohle my musíme zničit. My jsme tady ve službě Krista a my tohle prostě jdeme jakoby zničit. A skutečně ty ostatní indiánský národy, než došlo na ně, viděli příchod konkvistadorů jako osvobození od těch lidských obětí, od tohohle trýznění. Ano, jako je fakt, což je že si může být, že někdo filmu se nechal obětovat a věřil, že teď mi vyrvou srdce a slunce se na obloze popošoupne. Je to možný. Byli lidi, kteří se nechávali popravit a měli na komunistickou stranou a měli na rtech slovo, ať je komunistická strana. Já to nechci přirovnávat k archaickému dávnému náboženství, ale mně to přijde, tenhle ten pohled, který uznává a fascinuje ho ta víra Aztéku jako pohled někoho z kosmu, kdo si řekne, ta osvětím. Oni ti Evropané to tak chtěli. No v zápětí další. A to, což je hrůzný. Ten Ivan Slavy, když jsme se o tom bavili, zároveň říkal, ale je nepředstavitelné, že by Španělé tam přišli a nechali, viděli to a nechali to jen tak. Přesně tak. Jo, to je asi stejná představa, jako kdyby, já nevím, Rudá armáda táhla kolem Osvětimi a řekla, to nás nezajímá, to je prostě to je jejich taková kultura, že splinovávají tam židovský etnikum. To prostě to bereme to jako projev jejich kultury a nebudeme jim do toho šahat, jo. Je pravda, že potom zápětí, tam je ještě jedna zajímavá věc, že když tedy Španělé mimo jiné, že to dobývali z těch kořistnických a dalších důvodů, tak to přeci jenom dobývali jako s představou, že šíří pravou víru Krista. A že dobývají to prostě, zvlášť ještě v konfrontaci s tímhle, touhle věcí, kterou nutně považovali jako za zmotnění pekla. Prostě oni se mohli mít pocit, když to viděli, že jsou v pekle a že to musí vyvrátit. A když tedy prostě přišli s tím, jakože začali v zápětí okamžitě kristianizovat, tak Montezuma jim nabídl, že OK, oni proti tomu nic nemají, když prostě do toho systému aztéckého náboženství vemou ještě další bohy. Přišli buď tam toho jejich křesťanského boha nebo Krista a že prostě dokonce jim nabídl Cortézovi, že půlku chrámu prostě naplní teda panu Marii a dalšíma věcma a prostě, ale my si necháme ty svý vlastní boji. Prostě přesně tak to tam chodilo. Ano. Pokud nějaký indiánský národ podmanil jiný národ, tak ty bohy jim dal a myslím si, že spousta indiánů přestoupilo na katolicismus. Dokonce v tom Tenochtitlánu, nebo ne dokonce, to je typické a to je podobný možná s římskou civilizací, že oni tam v Tenochtitlánu měli taky svůj panteon, čili kde byl chrám, který byl zasvěcen všem možným bohům, který prostě s kterýma se Aztékové během svého dobývání setkali. No ale samozřejmě pro Španěly to nezajímalo. Oni věděli, že to musí vyvrátit. Todorov tam má takovou hezkou větu, že neústupnost se vždy v dějinách nakonec prosadí jako silnější než tolerance. Což mě připadá prostě docela zábavný, jak si v současných představách například konfrontaci naší tolerance, dejme tomu s islámem. Že prostě když seš neústupnej, tak nakonec to prosadíš. Tolerance je sice fajn, ale pouze v prostředí, kdy jako je to tolerantní i ten druhej. Jak má je ten druhej neústupnej, no tak prostě... Dobře. No, já souhlasím. Ano, ano. Jako, ano. Určitě jo. My si nedokážeme představit, jak bylo lidem, kteří věřili, že pokud nenakrmí krví srdcem obětí, to slunce nevyjde, když vlastně ty oběti přestaly a oni viděli, že to slunce vesele dál vychází.
tohle jasně. Nepopsal ani Todorov, tohle ano. Nikdo prostě ano, nepopsal. Ano, oni ano. Si řekli, my jsme zřejmě byli ošálení. Ale jako samozřejmě konkvistadoři osvobodili indiánský národy, třeba ty Tlaskalany od Aztéků, ale pak je sami zotročili. Že jo? Pak tam byli, to bychom se bavili o tom, co následovalo po konkvistě, o skutečném zotročování, o zničení té kultury, o něčem, co prostě zaniklo pádem Tenochtitlanu. Tam je ještě zajímavá věc vlastně, že Cortés, když byl po zabití Montezumy, pak byla ta smutná noc, kdy vlastně ti Aztékové se řekli a dost, a to vojsko Cortésovo de facto zničili, Cortés vyvázel jen prostě s malým počtem vojáků. Nicméně po různých rozmíškách v tom španělském táboře, kdy Cortés musel zničit další kapitány, který prostě proti němu byli vysláni a vrátil se znovu a vrátil se s obrovskýma indiánskýma posilama a v drtivým úderu, který popisuje tady v těch svých dopisech, ten Tenochtitlán jakoby totálně zničil, tak tam ti Aztékové už věděli, že je to jejich konec a bojovali naprosto nesmiřitelně, bojovali na život a na smrt, věděli, že budou zničeni. A i ten Cortés, který vlastně toho litoval, on se s nimi chtěl, jakoby, líbilo by se mu, kdyby je spíš podmanil, tak pak zděšen píše. A byl takový křik a pláč žen a dětí, že nebylo nikoho, koho by nebolelo srdce. I sami konkvistáři vlastně zaplakali nad tím, co udělali. Což jim samozřejmě nebránilo v tom tu říši dál plenit a ničit. Poté se objeví Bartolomeo de las Casas, ten dominikánský mnich, který prostě první si... Ten například líčil Cortéze jako úskočného a záludného. Ano, a to už je, protože ten se postaví na stranu indiánů. Těch obránců indiánů. Ten Bartolomeo de las Casas byl jeden z nejvýznamnějších. Tam je určitým paradoxem, že pokud si to dobře pamatuju, tak on byl jedním z těch, kteří vlastně radili, že na tu otrockou práci ti indiáni nejsou, oni raději zemřou, je lepší povolat tedy ty černé otroky. Ano. O tom píše Borges ve svých Dějinách hanebnosti. Má takovou hezkou kapitolu o tom, jak vlastně on se zapříčinil, Bartolomeo Casas zapříčinil otroctví, černovský otroctví, ale potom prostě výsledkem toho byl zase jazz a Louis Armstrong a všechny ty prostě věci, které máme rádi na černovské. Je fakt, že to nebyl Bartolomeo de las Casas, kdo tam přitáhl ty černé otroky z Afriky. Už v té Cortézově výpravě bylo několik vlastně černých otroků. Paradox je, že některý z nich, to dneska je velikým předmětem zkoumání těch černých jaksi otroků v té Latinské Americe, která si troufnu říct, nebyla rasistická, to míšení ras, indiáni, Španělé, mestici, nejrůznější indiánský národy se mísily a ti černí otroci, někteří z nich časem, když byli osvobozeni, tak sami se stali velice zdatnými otrokáři. Mimochodem otroctví bylo v Mexiku zrušeno 1810. A my vlastně se můžeme dotknout toho Mexika ještě, když si vzpomeneme na mexickou revoluci, na indiánského prezidenta Benito Juárez, na Maximiliána Císaře z habsburského rodu popraveného, vlastně tam je i česká stopa, tam řada vojáků, kteří potom bojovali proti teda vlastně Mexičanům na straně mexického císaře, to je to paradox, to kolotání revolucí je tam skutečně nepřehledné, tak byli verbováni v českých zemích. Takže ty se v horách někde setkáš s hospodou naprosto zapadlou a vidíš tam opryskaný nápis Bohemia. Je ti jasný, že ji založil jeden z těch vojáků, který se nechal naverbovat císařem Maximiliánem. Mimochodem, říkat něco jméno hrabě Kevin Hiller. Popovídej. Kevin Hiller. To je jeden z mnoha předků knížete Schwarzenberga, jeho praprastříček, který byl pobočník císaře Maximiliána. Kevin Hiller se jmenoval. A ten byl u toho, když ho zajímal, byl pobočník, byl to prostě jaksi jeho taková pravá ruka, byl u toho, když ho zajímali, byl u toho, když ho popravovali, on nebyl odsouzený
oni jeho nepopravili, protože tam, byla, tam šlo tu demonstrativní popravu prostě toho chudáka císaře, který teda jako k tomu přišel jak slepej houslim, že jo, když no, popravili, jo. Popravili ho, prostě ho normálně zastřeli docela dost tak jaksi bez možnosti. Prostě to byl skandál svým způsobem. Prostě. No a nepomohlo vůbec, císaře, no. Nepomohlo vůbec no, heslo, no, které no, potom no. bylo vykřikováno no. všemi lidmi odsouzenými trestu smrti, stateční nevraždí. Já jsem byl v základním paláci, prostě v Guadalajara, kde je vyobrazení popravčí čety a muže, který je popravován a on křičí stateční nevraždí a v tom zazní salva. Řada mexických státníků, řada mexických revolucionářů, včetně i v Čechách známého Pančovili nebo Emiliana Zapaty, skončili prostě popravou. A tenhle Kevin Miller potom, protože on si, co si vymohli, že ho nestřelí do hlavy. Toho Maximiliána, že ho prostě zastřelí, aby byla neporušená lebka. Měl určitou úlevu. No, určitá úleva. Tak potom doprava za jeho rakev zpátky do Vídně, kde prostě ještě žila jeho matka Žofie, což byla matka taky, on byl bratr France Josefa, že jo. A potom měl ten Kevin Hiller takovou kariéru. A já chci říct, že on měl sídlo, on měl několik známků po střední Evropě, taky tady kousek od Kutné hory, ale především jeho takovým oblíbeným místem byl hrad Hardek, což je u Znojma, to je ten známý, což je hned na hranicích s Čechama, je to tam, je to moc hezký místo. Ten hrad je známý tím, že když Karel Schwarzenberg kandidoval na prezidenta, tak tehdy vyšly zprávy, že totiž jeho manželka Tereza je z Hardegu a že na tom hradě Hardek je nějaká fotografie, kde údajně se hajluje. Pamatuj se na to. Nesmysl, no, pamatuj se na to, jo. No, a to je na tom hradě, ale tam prostě především byl tady tenhle Kevin Hiller, který tam zřídil Mexický muzeum. Jo, takže prostě nejbližší Mexický muzeum od Prahy nebo v Čechách je prostě na tomhle tom hrádku Hardek a skutečně tam mají sombrera a takový prostě věci, které... Tak tam Jirko pojede. No právě. A potom, když to 45. takzvaně osvobozila Rudá armáda, tak to nějakým tak to splundrovala ten zámek, to je hned na Dýji. To je hned prostě takhle dojde, člověk přejde hranici a je tam. No a takže tam je taková zvláštní stopa, tady Mexika. A kníže mi říkal, proto mi doporučuje, ať se tam jdu podívat, že jestli někdo v příbuzenstvu se mu hodně podobal, tak tenhle hrabě Kevin Hiller, což je prostě jaksi prastříček z matčiny strany, od těch Fürstenbergů, jo. To je taková ale já si myslím, že tohle jsou fascinující věci. Nicméně mě obrovsky baví jedna věc, když teda zmíníme nějakou českou účast. Že vlastně, jak jsme zmiňovali tu civilizaci Májů, která byla o kus dál než Mexiko, spíš se prostírá do Jižní Ameriky, do státu, jako je třeba Guatemala, tak celkem nedávno tam objevili čeští antropologové, antropoložky město v džungli, staré zhruba 3000 let. A vlastně hrozně mě to nějak je ve mně nějaký nacionalista, já se raduju, že to jsou čeští věci, přeju českým májologům, aby vlastně jejich hvězda vystoupala podobně jako českým egyptologům. A fascinuje mě to, že dodnes ty pralesy jsou natolik neprostupný a natolik neobývaný, že vlastně ty tam můžeš nacházet tyhle ty zříceniny. Další pyramidy jsou ukrytý, další chrámy jsou ukrytý, jistě další poklady, jeskyně, kde jsou pohřbeni všelací náčelníci nebo velekněží, jsou dodnes někde v neprostupných pralesích Guatemaly a Hondurasu. A Češi to tam zkoumají. Mimochodem jste o tom psali v Echu. Ty jsi byl v tom Teotihuacánu? To jsou tam, jak je tam taková ta cesta mrtvých, ty největší. Já jsem byl na území, který vlastně nespadalo pod Aztékskou říši. Byla to říše nebo království Tarasků, který ty Aztékové nikdy nepodmanili. A byl jsem u indiánských pyramid, byl jsem tam, pásl jsem se prostě v zimě na tom letním slunci a sledoval jsem keramiku a tohle všechno. Nicméně na ty místa známí, které jsou hlavně na
na Jukatánu, jako třeba Chichen Itza, tam chystám další výpravu. Hele, a víš, co to znamená Jukatán? Nevím. To jsem si teď přečetl. To znamená, když ty Španělé se setkali s těma Májema, tam byly Májové, že jo, tak oni prostě jim se ptali, co to je ta známá věc. A oni jim říkají Jukatán, což znamená, nerozumíme vašim slovům. To je nádhera. Hmm. Takže a, to, no, no. Tenhle ten pocit nerozumění mám pořád. A vlastně jsem se strašně raduju, že dodnes nikdo nepřišel uspokojivě na to, co to byl majský kolaps, čili proč ty vzkvétající města byly najednou opuštěny. Ta současná teorie, troufnu si říct, nejmódnější je, že to bylo kvůli klimatu, kvůli suchu. Těch teorií je strašně moc, ale nevíme to. A já se raduju, že to nevíme a doufám, že to nikdy nedozvíme. A doufám, že v té džungli je spousta měst, které nikdy neobjevíme a že to tajemství vlastně trvá. Jo. A tajemství to je to, co nás tak láká a bere, že jo. Jachime, já myslím, že bychom to mohli pomalu ukončit, že jo? Máme materiálu na spoustu, no, ale myslím, že takové, jako, taková ochutnávka. To je taková ochutnávka. Mexická. Myslíš, že se tam vrátíš do Mexika někdy? Já se tam určitě vrátím a já rozhodně ještě udělám výpravu na ten Yucatán. Jo. Máš to tak, jako, že když se nakoukneš do nějaké země, že potom máš představu, jako, že ji zasvětíš další kus života? Já myslím, že... Tam rozhodně se ještě rozhodně do toho Mexika vydám. Řada, to Mexiko je obrovský. Mexiko, že já nevím, kolik 120 milionů lidí. Je to zem, která je prostě pro jeden lidský život naprosto nevyčerpatelná. A ta zem má zdroje inteligenci svých lidí takový, že bude jednou světovou velmocí. My jsme tady zmínili tu drogovou válku, korupci, tyhle ty strašlivé vnitřní problémy. Chci věřit, že se to jednou nějak, nevím kdy a nevím jak, ustálí. Nicméně Mexiko, myslím, že je výborný cíl. Cestovatelský, objevitelský, ty ho můžeš objevovat, když tam si koupíš letenku, ale taky ve starých knihách. Já myslím, že já už to asi pravděpodobně se tam nevypravím. Jo? Já prostě mám zůstat v té střední Evropě. No. Ale já tady hledám tyhle ty stopy té exotiky tady, víš? Proto taky třeba bych ti doporučil ten Hardek. Možná by to stálo za to. Já když jsem tam těž byl, tam je, to, je, to, má, to bychom se zapletli. Možná si pamatuješ právě na tu aféru prostě s těmi. To bylo týden před tím, než Karel Schwarzenberg prohrál to druhý kolo. Tak se objevila zpráva, že na tom Hardegu je to. A tam jde o to, že oni prostě poté ten hrad zavřeli, protože tam chodili Češi a chtěli pořád vidět fotografii s hajlujícíma Rakušanama. Jo? Což prostě tam žádná fotografie nebyla, tam byla tam byl obraz, kde prostě skutečně došlo, kde byla nějaká slavnost ze 30. let a nesouviselo to s nacismem, nejbrž s rakouským austrofašismem. Ale kromě toho, tam bylo to Mexický muzeum, no a který tam nějakým způsobem ještě se otevírá. A já, když jsem tam teď byl, tak už jsem se tam nedostal, neboť to z tohohle důvodu bylo zavřený. A to už myslím, že naše posluchače asi tak zajímat nebude, když taky třeba. Já doufám, že naše posluchače zajímá všechno. Jo? Jako nás, že jo? No, skoro. Tak jo. Tak já nevím, tak bychom to mohli zatím uzavřít, co myslíte? Jo? Tak třeba někdy ještě příště, jo? Jasně. Tak děkuju ti. Díky. Tak zatím. Ahoj.